Dneska napojujeme na tu miniserii, kterou jsme začali minulý týden. A minulý týden jsme prostě otevřeli to téma o naší peněžence, o penězích, o kterých jsme dlouho nemluvili. Jestli někdo z vás to neslyšel, nebyl tady nebo to neviděl, tak doporučuji si to pustit, nebo to teďka prostě zastavte a pustě si ten první díl, nebo jděte domů, třeba zapněte si to, pak přijďte zpátky, zapněte si mi zase tady, nebo tak něco, kdyby to šlo. Ale jedině jako ten první díl se vám pomůže orientovat se, protože to byl opravdu úvod, ale když to ve zkratce řeknu, co jsme si řekli minule, tak jsme se naučili to, že společnost nám říká, že spokojenost a štěstí najdeme, když budeme mít více všeho, když budeme více bohatí, když budeme prostě mít více jako vlastnictví, ale koukali jsme se, že Bible nás učí, že když budeme poznávat Pána Ježíše, tak se budeme učit být spokojení s tím, co máme a že to nezávisí na tom množství, ano, a že se prostě nebudeme trápit z toho, co vlastně nemáme. To bylo to hlavní, co jsme si minule říkali a taky jsme si řekli, že vlastně peníze nejsou zlé, že ta láska nebo ty postoje k těm penězům jsou zlé a taky jsme si ukázali, že to, jakým způsobem spravujeme naše peníze a finance, to vlastně odráží to, kde Bůh je v žebříčku našich hodnot a zkrátka to spravování financí odráží naše priority. A to taky dneska více rozeberem. Takže prosím Ača, aby tam už hodili ten druhý slide, který už tam měl být a můžeme pak přijít i na ten třetí. Dnešní kázání je velmi jednoduché a opět jde shrnout do dvou jednoduchých vět. Za prvé, Pán Bůh je vlastníkem všeho. Ano? Úplně jednoduché. A za druhé, my jsme správci toho, co nám svěřil. Je to jednoduché a je to simple. Jo? A díky ještě jednou Joškovi, který měl i svědectví prostě právě o tom, které na to ukazuje, že Pán Bůh má vše, on vidí tu cestu, tu budoucnost, on má vše, on je. Tak ale nestačí si tyhle dva body jenom říct, my potřebujeme to téma nějak pochopit, prohloubit, potřebujeme ideálně zažít nějakou transformaci v našem srdci, v naší mysli a nechat nás to proměnit. Jo? Takže pojďme ty dva body více probrat. Chcete? Ano? Víte, písmo nás učí, že při tom spravování financí jsou opravdu důležité dvě role, tak jak tam máme napsáno, že každá strana mince vlastně má vždycky dvě role. U financí je to stejně. První role je ta boží a ta druhá role je ta naše. To je strašně důležité, abychom to dokázali rozdělit. A téměř všechny finanční zmatky z mého pohledu ve všech jako životech, rodinách nebo kdekoliv, pramení z toho, že člověk jako takový nepochopil, jaká má být jeho role. Protože my nemáme být pánmi nad penězi a my máme být jejich správci. A koukněme se na tu boží roli. V Biblii vidíme našeho pána nebo boha, který má různé přízviska a jedním z nich je právě i to přízvisko pán, nebo to jméno pán. A ono tady, víte, v češtině to nejde úplně tak dobře jako vystihnout. Jo. To slovo pán je takové opovídané slovíčko, obzvláště jako v křesťanství. Je to dost opovídané. My se o tom pořád modlíme, pane, zpíváme, říkáme pán Ježíš. A my nedokážeme možná docenit ten význam toho slova pán. Jo? Když kdysi byl někdo pánem nějaké oblasti nebo nějakého statku třeba, tak to byl prostě ten, za kterým šlo všechno. On byl tím pánem nad tím, ale my to používáme jako jinak, ale možná lepší anglické slovíčko, které je lord vlastně, lord, pán, ano. My řekneme pán, třeba pán, co jde na ulici, nebo pán, co sedí tady ve sboru, nebo já nevím, pán doktor, pán účetní a tak, ale to, co v Bibli čteme, má trochu jiný význam, protože on má být pán jako lord, jako Adonai je to slovo, nebo řecky je to Kyrios.
je to pán s autoritou, nějaký slova šéf, možná, já nevím, nějaký jednatel, ředitel, prostě ten, který je pánem nad tou situací, nad tím majetkem a kdo je to on, kdo má to rozhodovací právo. To je to slovo. Pán nad světem, to je to přízvisko. A pro nás je to prostě opovídané, my nevidíme ten obsah, ale on je opravdovým pánem nad světem. A v kontextu třeba téhle série nám teda může vrtat hlavou. A můžeme si říct, jak může být Bůh pánem nad mým majetkem, když se ho vydělávám sám, nebo když je prostě můj, když jsem ho dostal já, nebo si ho vypracoval. Když je to na mojem bankovním účtu, jak může být pán nad... Když je to moje firma třeba, kterou jsem vybudoval přece. Moje dědictví, které jsem dostal. To jsou jako řečnické otázky, ale chci, ať si to položíme. Jak může být pán nad naším majetkem? A abychom to pochopili, my potřebujeme jako rozšířit ten pohled, že pán Bůh je opravdu vlastníkem úplně nad vším. Koukneme se do nějakých veršů. Poprosím další nějaký ty slajdy. První Paralipomenon 29. kapitole čteme od 11. verše tohle. Tobě, Hospodine, patří velikost, udatnost, sláva, síla i nádhera. Ano, všechno, co je na nebesích i na zemi. Tobě, Hospodine, patří království. Vyvýšený jsi jako hlava nade všechno. Bohatství i sláva jsou od tebe. Ty vládneš nade vším. Ve tvé ruce je síla a udatnost ve tvé ruce je učinit velkým a posilit každého. Víte, tyhle ty verše, víte, kdo to říká? Tohle vyznává král David před celým Izraelem. Před celým Izraelem tohle vyznává král David. To je lidský král, který nebyl bez hříchu, on toho měl hodně, on měl obrovský majetek a velikánskou moc, ale on to chápal a říkal, že to není jeho. David to říká, to není moje. On nebyl jako ten nějaký světský vůdce, který prostě si to sobecky přivlastňoval a měl tu tendenci prostě to vést k sobě do sobeckosti, že on je ten král. Ne, David tomu rozuměl a on říkal, to je tvoje, pane, o tobě to je, Hospodine, tobě to patří. Tvoje je tam moc nad vším. V Žalmu 24. čteme v prvním verši, Hospodinu patří země a vše, co je na ní, celý svět a všichni jeho obyvatele. Vždyť on ji založil, je tam napsáno. A jsou dokonce i verše, které specifikují i to, co přesně Pánu Bohu patří. V Ageusovi 2. kapitole čteme, mně patří stříbro, mně patří zlato, je výrok Hospodina zástupu. Ano? Koukneme ještě dál. Těch veršů je strašně moc, já jsem vybral jenom některé. V Žalmu 50. čteme od 10. verše. Vždyť mi patří všechna lesní zvěř i dobytek na tisíci horách. Vím o každém horském ptáku. U mě je i polní havěť. A tady je dobrá část, to se mi líbí, že tady pán Bůh jako používá ironii trošku. To je taková ironická pasáž Bible. Je to jako poezie, jo, ale prostě pán Bůh tady je ironický. Kdybych měl hlad, neřeknu ti to, vždyť mně patří celý svět, vše, co je na něm. Čteme v Žalmu 50. A poslední verš, kdyby chtěl jako někdo argumentovat nebo nějak se o to přijít, jo, tak ještě jsem chtěl tady dát Levitikus 25. kapitolu, 23. verš, kde je napsáno. Země se nebude prodávat natrvalo, protože země patří mně. Vy jste u mě jen hosté a příchozí. A tenhle ten verš je vytržen z kapitoly, která mluví o letě Hospodinova milosti a to je prostě princip, který ještě víc ukazuje na to, že to nemá být, že všechno jenom všichni se zvětšují do dluhu a všichni jenom zvětšují se do bohatství. Ne, prostě boží principy jsou jiné a on říká, že je nad tím a že všechno je jeho a že jednou za čas se to má prostě skrouhnout. A kdyby to fungovalo podle toho, jak by pán chtěl, tak zkrátka je to jiná ta boží ekonomika. Ale
chtěl jsem vyzdvihnout, že říká, země se nebude prodávat natrvalo, protože to konečné vlastnictví je jeho. Ano? Takže sečteno, potrženo. Jestli je v tomhletom světě někdo, komu patří úplně všechno, tak rozšířme svoje přemýšlení, že to není prostě nějaký pan Babiš nebo nějaký Trump, který toho mají hodně, není to ani Putin s obrovskou mocí, není to ani Jeff Bezos nebo Bill Gates nebo Elon Musk, nejbohatší muž planety teďka. Nejsou to tihletí pánové. Protože to není jejich. Tím vlastníkem je náš pán, teďka s tím významem pán, ten Adonai, který je nad tím světem, který ho stvořil a stále mu patří. A víte, pán Bůh je stvořitel všeho, ale on nikdy ještě zatím nepředal to vlastnictví, nebo to vlastnictví svého stvoření člověku. On nepředal vlastnictví. On nám dává jinou pozici. On mu dal jiný úkol, věrného správce. A k tomu se dostaneme za chvilku. A nyní popisujeme tu boží roli té mince, té strany. Takže tohle potřebujeme si uvědomovat. Víte, přijetí, že pán Bůh je nad vším pánem, včetně financí, je nejdůležitější bod ze všech bodů a ze všech podbodů téhleté problematiky a tady té tématiky, protože to razantně ovlivňuje úplně celé naše jednání. A pokud my máme být opravdovými Kristovými následovníky, tak musíme i předat vlastnictví svého majetku Bohu. To už začíná být drsné. Možná si vzpomenete na pasáž z Lukáše z 14. kapitoly, kde je napsáno toto ve 33. verši. Tak tedy žádný z vás, kdo se nezřekne všeho, co má, nemůže být mým učedníkem. To je hodně tvrdý, tady ta pasáž je hodně tvrdá, nebo když ji čteme jen tak z ničeho nic, tak jako, to je drsné. Pán Ježíš to říká napřímo, tohle to není podobenství, to je jeho vyučování nahoře. To prostě není podobenství, on tohle to jim říkal, těm chlapům. A o kousíček dřív čteme ve 26. verši. Kdo chce přijít ke mně, ale nepřestane lpět na svém otci a matce, ženě, dětech, bratrech a sestrách a dokonce na vlastním životě, nemůže být mým učedníkem. A často to tak je, že Bůh nás zkouší tím, že se ptá, jestli jsme ochotní se vzdát něčeho, možná z našeho majetku, co je nám opravdu drahé. On nás tím zkouší. A nemusí to být majetek, může to být cokoliv jiné, co nám je drahé. Bůh se nás často ptá, jsi ochoten to nechat být a následovat jenom mě? Ptá se nás na to. A možná jste tohle ve svém životě ještě nezažili, tak vás to s velkou pravděpodobností teprve čeká. Protože bez toho to nejde. Budeš to muset prožít. Něco se bude muset stát. Přijde křižovatka, kdy opravdu se to prostě jako rozsekne a pozná se, koho chceš následovat. A možná už to máš za sebou a máš nějaké svědectví nebo nějaký příběh k tomu, co jsi musel ve svém životě obětovat a upřednostnil jsi nad Bohem a to je hezké. Vzpomíná si někdo na nějakou takovou věc ve svém životě, kterou jste opravdu museli prostě obětovat? Prožil někdo z vás tady tenhle ten princip? Jsou tu lidi, někteří se stydí to zvednout tu ruku, někdo se jenom usmívá, ale kdyby mohl nebo chtěl, tak to udělá. Když odbočím od těch financí, tak já jsem mimo mnoho jiného musel třeba Bohu obětovat svůj vztah s holkou, se kterou jsem začal chodit ze své vlastní vůle, aniž bych se na to Pána Boha zeptal. A ona byla někým, kdo byl první v mém životě. Byla prostě první. Nebyl tam Bůh, byla tam ona. A protože to Pán Bůh věděl, nebo on ví úplně všechno, že jo,
tak on mě s tím konfrontoval a protože mu na mě záleželo, tak prostě potřeboval mě dovést do bodu, když jsem před ním v naprosté upřímnosti a v naprosté odevzdanosti musel vyznat: Bože, já se vzdávám toho vztahu, on je hříšný, já tu holku miluju, ale chci více následovat tebe. Tak ji nechám plavat. A muselo se to stát, je to stejný princip. Proto, Bože, vyznávám, že s ní se prostě rozcházím, protože je pro mě důležitější, abys byl ty na prvním místě v mém srdci. Takže ji obětuji, ale chci jít za tebou. Tohle se mi stalo, to je reálný příběh z mojeho srdce. A asi nejnázornějším příkladem v písmu, který vidíme, což je šílený příběh, nebo prostě realita, která se stala, je místo, kdy Abraham měl obětovat svého syna. To je, Bůh mu řekl, vezmi svého syna Izáka, kterého miluješ, ještě to tam napsali, kterého miluješ a obětuj ho jako zápalnou oběť. To je v Genesis 22. kapitole. To je, no. A víte, co on poslechl? On šel, vzal svého syna, jediného, kterého miloval, já to nechci vysvětlovat nebo popisovat, ale on prostě to šel udělat a obětovat ho jako zápalnou oběť. Vzdát se toho nejcennějšího, co měl. A Pán Bůh vlastně na něm chtěl udělat úplně to stejné, co udělal se mnou. To je šílený příběh. Já když jsem to četl poprvé, tak jsem nechápal. Myslel jsem si, že jako jestli je Bůh vrah dětí, nebo o co to jde. Já jsem to, jako byl z toho úplně zmatený. Až pak jsem o tom slyšel nějaké kázání, tak jsem to všechno pochopil, ale to je hrozné. Ale jak to dopadlo? My vidíme, že Bůh dal jinou oběť místo Izáka. Najednou tam byl nějaký beránek, Pán Bůh dal zázrak, zařídil to jinak. A z holky, kterou já jsem obětoval místo Boha, se nakonec stala moje manželka, s kterou budu do konce života. Ale musel se jim prostě nechat. A s Abrahamem to máme společně, že to nejcennější v srdci jsme museli obětovat. A Bůh to prostě otočil v požehnání, protože viděl, že uznáváme jeho svrchovanost na prvním místě. A tohle to on hledá, na tom nás zkouší a na tom bude zkoušet i tebe, protože mu na tobě záleží. A já bych nerad, ať se těmi verši z Lukáše necháme vyděsit. Jo, to není o tom. Ne vždy nám Pán Bůh bere věci nebo osoby, kterých si ceníme. On je nutně nepotřebuje brát. On mnohem častěji jej ponechává, ať z nich máme radost. Mu se to líbí, on je láska, on prostě miluje radost, to ano, ale on mu jde o to nemít ostatním na prvním místě, krom něho. Tam má být on. Minule jsme o tom vlastně v kázání také mluvili. Jo, takže musíme pamatovat, že v konečném důsledku úplně všechno na tomhletom světě je podřízeno a patří Bohu. Takže zpátky k tomu božímu vlastnictví a k financím. Teď jsem chtěl vysvětlit jenom ten princip. Víte, Pán Bůh si dělá nárok na vlastnictví. Pán Bůh si nedělá nebo nemusí dělat nárok na vlastnictví. Nemusí, protože on ho prostě má. Ano? On ho má nad všemi věcmi v životě našem, ale i nad celým světem a bohatstvím tohoto světa. Já když jsem se připravoval, tak mi došla jedna věc, kterou jsem chtěl dovysvětlit, protože přišlo mi, že to je důležité. Někdo může namítnout, ale co to zlo ve světě, co to pokušení, co ty světské věci, které jsou proti Bohu, mu to taky patří? My totiž často v hlavě rozdělujeme, že něco jako boží, svaté, něco jako ne, a ono to tak ve své podstatě je, ale ty věci, které jsou špatnému, nepatří? Víte, mu patří celý svět, i ze zlem. I ďábel je jeho stvoření, on je autoritou nad ním, ďábel je pod ním, pod jeho autoritou, on není rovnocenným soupeřem. On to má dávno prohrané, on prostě lůza, jako zdaleka ne. Pán Bůh je nad anděly, je nad démony,
nad všemi křesťanemi i nad všemi lidmi, kteří v něho nevěří, nebo věří v jiné božství. On je úplně nad vším. A my nemůžeme zkrátka omezovat vlastnictví Boha jen na ty oblasti, u kterých je zřejmé, že jsou poddány Bohu. Proto to dovysvětluju, jestli se v tom chápeme. My nesmíme ten pohled vlastně omezovat. On by měl být úplně nad vším. Já poprosím další slide. Ale to, že je nad vším, vlastně neznamená, že všude uplatňuje své právo jako toho pána, který v tom panuje. Ano? Je to tam. Takže tím se vracíme vlastně znovu k problému naší svobodné vůle, u které není automatické, že je podřízena božímu vedení, že ano? Protože o tom to v tom světě je. Bůh je Bohem, který respektuje svobodnou vůli. On to respektuje u duchovního světa a respektuje i u fyzického světa. Ale je pánem nad tím, nikdo jiný. Jo? Ten původní obraz v ráji, když se koukneme do Genesis, když si připomeneme ten příběh, tak nám ukazuje vládnoucího Boha stvořitele a lidi, kteří tam byli, kteří měli spravovat a starat se o tento svět. To je ten odkaz, to je ten původní stvořitelský záměr. A ta zahrada nebyla těch lidí, to bylo boží. Ale ta svobodná vůle to všechno zničila. A tam, kde my zkrátka nedáme Bohu prostor, tam on nemůže vládnout, protože on se nevnucuje. Je to tak? On stojí za dveřmi a tluče, ale nevchází bez pozvání. Je to další princip, který funguje ve všem a je to i takhle v oblasti financí a majetku. Je to princip. Takže, když tuhle část zhrnu, Bůh není vlastníkem jen tam, kde mu to dovolíme. On je vlastníkem všeho, ale tam, kde mu to dovolíme, tak začíná vládnout a panovat. A to je rozdíl a tohle to potřebujeme chápat, ano? Takže je to v pohodě? Zatím? Dobře. Tak jdeme dál. Co je podstatné? Víte, když uznáváme boží vlastnictví, k čemu se doufám dostaneme, tak rozhodování o penězích se stane duchovní záležitostí. To přečtu ještě jednou. Když uznáváme boží vlastnictví, tak rozhodování o penězích se stává duchovní záležitostí. My už se neptáme, Bože, co chceš, abych udělal se svými penězi? Že? My trošku potřebujeme poupravit tu otázku a zeptat se, Bože, co chceš, abych udělal s tvými penězi? Cítíte ten rozdíl? Nebudu se teďka ptát, kdo to takhle má, jo? Chápu, že tady začíná housnout atmosféra. Ale to je důležitý bod. Pokud máme tento pohled, tak vlastně vydělávání, utrácení a spoření se stávají duchovně na stejné úrovni jako dávání. Úplně na stejné úrovni. A asi všichni, co tady jsme, tak se zkrátka modlíme a přemýšlíme nad dáváním, řešíme to. Bože, dávám tady, vracím ti něco, nebo dávám ti to, to je tady pro tebe, do tvého království. Taháme do toho prostě modlitbu, řešíme dávání s Bohem. Ale v Bibli vidíme, že bychom spíše měli přemýšlet a modlit se, Bože, tady ti vracím, co je tvoje a prosím, veď mě, jak být dobrým správcem zbytku toho, co jsi mi svěřil. Takhle to z toho chápu a dostaneme se k tomu. Někdy se říká, že 10% patří Bohu. Třeba 10. No, desátek. Ale já s tím nesouhlasím. Já si myslím, že 100% patří Bohu a my nějaké aspoň minimum prostě vracíme na jeho dílo, ale zbylých XY% stále patří jemu. A máme být poddáni správ, máme být, pardon, poddáni správci, poddaní správci, ano, poddaní správci
co se doptávají, co s tím vlastně, Bože, máme dělat. Já chápu, že už tady skoro nikdo nepřikivuje, protože to je jako těžké, ale tak věřím, že to je. A zároveň to tady není vůbec jednoduché si tenhle ten pohled v našem životě vždycky udržet. Je mnohem jednodušší si myslet, že majetek a peníze, které máme, jsou prostě čistě výsledkem našich schopností a našeho úspěchu. Všichni k tomu lpíme. Je to těžké si vlastně nemyslet, že by to tak nebylo, když jsme si to odpracovali. Že ano. A navíc společnost nás na to tlačí. Společnost říká, že já jsem pánem svého osudu, že to seš jenom ty. Společnost nám říká, že svůj majetek prostě vlastníš jen ty sám. Tyhle ty pohledy v naší kultuře převládají. A vzdát se vlastnictví opravdu není jednoduché. Není to jednoduché. Zároveň to není ani jednorázová záležitost. My musíme neustále si připomínat, že všechen náš majetek patří Bohu a že je třeba mu to vydávat. Jo, jinak tady ta kniha, o které jsem mluvil už minule, je super. Kupte si, je v ní spoustu dobrých věcí. To je jenom záblesk nějakého vyučování a je tam tak dobře do hloubky popsaný smysl Božího vlastnictví a všechny ty další věci s tím spojené, ale já na to nemám často vyučovat, takže nemůžu. Ale je to moc dobré, tak jmenuje se to Peníze až na druhém místě. Cesta ke skutečné finanční svobodě. Ale mám tady určitou formu výzvy teďka. Nějaký akční krok, protože doufám, že nám všem jde více o transformaci do našeho životu, než o informaci, kterou tady nějak slyšíme. Že? Takže pokud to tak je, tak mám tady formu výzvy. Je to určitý dobrovolný krok, který může stvárnit a zhmotnit vlastně rozhodnutí vaší víry. Jo? Náš Pán Bůh, to víme, dalo by se o tom mluvit v jiných oblastech, náš Pán Bůh je Bohem smlouvy, že ano? Náš Bůh je Bohem smlouvy. A když jde o majetek a finance, tak vždy musí být přítomna nějaká smlouva. A proto tady mám dneska předepsaný návrh jedné smlouvy. Pro každého z nás, nebo snad pro každého. Já poprosím bratry starší a pastory, aby mi pomohli to rozdat. Asi do rodiny nebo tak něco. Je jich asi 60 těch listů, takže to asi nevyjde na všechny. Ale zkuste to aspoň řešit jako dvojce, manželské páry. Mám tady listinné uznání vlastnického práva. Je to zajímavá věc. Tahle ta listina je předepsána Pánem Bohem a čeká na reakci z protistrany. Jo. Víte, je to úplně dobrovolné a je to pro každého, kdo chce aktualizovat svoje rozhodnutí, poddat mu vše, anebo poprvé v životě rozšířit Boží vlastnictví opravdu do všech oblastí vašeho života. Včetně financí a majetku. Nikdo se nesměje, chápu. Víte, je to jednoduché, takže jak na to? Společnost nám říká, to, co máš, vlastníš pouze ty a jen ty sám si strujcem svého osudu. Ale písmo nám říká, že to, co máš, vlastní Bůh a on je svrchovaný živý Bůh, který chce panovat, vládnout a ty máš být jemu poddaným správcem. Ano? Takže jak na tu listinu vlastnictví? Stačí napsat datum, napsat své jméno a potom s modlitbou ideálně s modlitbou a nějakým rozjímáním si to projít a zamyslet se, co opravdu jsi ochoten nechat Bohu
a přenechat jemu do vlastnictví. Můžeš to tam všechno vypsat. Kdybys měl málo prostoru, tak si vem jiný papír tomu ještě. Můžeš to sepsat a následně to stačí s modlitbou podepsat a dobrovolná varianta je najít si nějakého svědka nebo svědky, kteří se vám tam můžou taky připodepsat, s kterými se domluvíte, že budete vykazatelní a oni vám pomohou se správcovstvím a v těchto principech žít. Jo, takže to je taková praktická výzva. Já rozumím tomu, že zdaleka ne všichni jsme připraveni to nějak teďka zrychle podepsat nebo udělat to nějaké ukvapené rozhodnutí nebo tak něco, ne. My potřebujeme tohleto si opravdu prožít a nevyřešilo by to ani, že bychom možná přišli na výzvu a spolu se modlili. Je to dobrý start, ale tady tohleto si musíte vzít domů, každý z nás, a opravdu Pánu Bohu znova zasvětit anebo poprvé to rozhodnutí udělat. Pokud chcete, je to úplně dobrovolné. Takže dneska jsme možná připraveni, nebo možná budete připraveni odevzdat těch zbylých i 90% všeho, co možná vám Pán Bůh svěřil. Tak. To zkusím schválně. Amen. Dobře. Tady by mohlo to kázání skončit, ale kdyby skončilo, tak by nebylo celistvé. A popsali jsme si totiž jenom tu jednu stranu boží stranu, tu boží roli vlastníka. A já bych vás chtěl poprosit, jestli byste zvládli věnovat aspoň 10 minut ještě té druhé roli, a to je správce. Já to zhrnu velmi krátce, radši bych na to měl celé kázání, ale dám to 10 minut. My jsme a máme být v roli správce. Je o tom kvantum prostě veršů a části písma. Ano? My máme být v roli správců. A slovo správce má význam něco jako nějaký manažer možná, nějaký vrchní vedoucí dohlížitel. To není tak zlé, jo? Vlastně když si rozeberete ty části písma, které to popisují, tak zjistíte, že písmo říká, že správci jsou opravdu jako hodně na vysoké úrovni. Téměř na té nejvyšší, s tou nejvyšší zodpovědností. Správce má v Bibli vždy nejvyšší autoritu hned po kom? Hned po Pánovi. Hned po tom vlastníkovi. Takže to není zas tak špatné. Ale je s tím spojena zodpovědnost. Za veškerý Pánův majetek. Za veškerý chod domácnosti, či panství, vinice a tak dále, jiných příbězích. V Žalmu 8, 6. kapitole, můžeme číst o tom, jak nás vlastně Bůh ustanovil jako člověka nad světem a tam je napsáno, o málo nižší než Boha jsi jej stvořil jako člověka. Slávu a ctí si korunoval jej. A pak tam je napsáno, ať vládne nad světem. A v Korinským ve 4. kapitole v druhém verši se píše, že od správce se žádá jen jedno jediné, aby byl shledán věrným. Amen? A víte, věrnost je opět v Biblii popsána velmi komplexně, ale já to zhrnu do 5 rychlých bodů, abychom si to mohli jenom přečíst. Protože jestli je něco primárního pro správce, tak to, že máme být věrní. Takže za prvé. Slide, prosím. Věrní máme být ve všech svých prostředcích. Je to podobné, co jsem říkal před chvilkou, nebudu to opisovat. My máme dobře hospodařit s celými 100%. Nejen z 10%, jakože něco. I zbylých 90 má být podřízeno božím principům. Všechny prostředky mají být podřízené jemu. Ptát se s modlitbou, Bože, co s tím mám dělat, jak to mám investovat, jak to mám spravovat, jak to mám rozdávat, jak to mám prostě otáčet, jestli to mám šetřit nebo ne, co s tím mám dělat, je to tvoje, Bože. Věrní se v celými 100% máme být. Za druhé,
Máme být věrní bez ohledu na to, kolik máme. Víte, známe podobenství o hřivnách, o tom služebníkovi, který rozmnožil všech pět, pak tam byl ten, co rozmnožil dvě, a ten, co nerozmnožil nic, zakopal to, tak dostal prostě sekec mazec a dopadlo to s ním špatně. Ale co chci z tohohle podobenství vyzdvihnout? Ten dobrý hospodář tam říká, co tam říká těm dvěma správcům? Výborně, dobrý a věrný služebníku, sdílej radost svého pána. Ale to je ten závěr, ale on to neříká tomu prvnímu, co vydělal nejvíc. On to říkal jim oběma. Úplně stejný závěr. Ano? Je jedno, kolik toho máš. Věrnost se počítá stejně nad vším. Nejde o množství. Nefunguje to tak, že někdo vydělá 15 tisíc, tak je méně zodpovědný, nebo ten, který vydělá 70 nebo 170, je více zodpovědný. To tak není. Ten, který je bohatší, s tím má víc starostí akorát. Ale ta zodpovědnost je stejná. A někdo kdysi řekl, nejde o to, co bych udělal, kdyby mi osud nadělil 100 milionů korun, ale jde o to, co udělám s tou pětistovkou, kterou mám. V tom to je. Takže to bohatství ve světě není rozděleno rovnoměrně, ale spravovat ho máme všichni stejně zodpovědně. Je jedno, kolik toho je. Třetí bod. Máme být věrní v malých věcech. Věrní v malých věcech. Správci, kteří jsou věrní. V 16. kapitole Lukášova evangelia od 10. verše je napsáno, kdo je věrný v nejmenším, je věrný i ve velkém. A kdo je nepoctivý v nejmenším, je nepoctivý ve velkém. Bez komentáře. Ale mám jeden citát k tomu. Hudson Taylor řekl, malé věci jsou malé věci, ale věrnost v malých věcech je velká věc. Jo? Za čtvrté, máme být věrní ve vztahu k cizímu majetku. Jednoduché, Bible na té samé pasáži ve 12. verši. A když jste nebyli věrní v cizím, kdo vám dá to, co je vaše? I minule jsme to četli. Je jasné, že když někdo není věrný s cizími věcmi, neváží si cizích věcí a tak dále, tak jim prostě není mnohdy těmto lidem přidáno více, protože jsou zkrátka nezodpovědní, nepoctiví, nakládají s cizím majetkem nedobře, nejsou věrní k cizímu majetku. A za páté, poslední bod, věrnost. Matouš. Věrnost a buduje charakter. Věrnost buduje charakter. Víte, když jsme dlouhodobě věrní, buduje to náš charakter. Když jsme nevěrní, tak nás to kazí, kazí to náš charakter. A Ježíš mluví o financích opravdu často a opravdu hodně proto, protože peníze jsou tím nejlepším ukazatelem právě lidské povahy a to, jak spravujeme peníze, prostě opravdu odráží náš charakter. Jde to na něm vidět, jako na ničem jiném. Takže ve zkratce, naše strana mince je být dobrým správcem. A ideálně finančně gramotným správcem a hlavně věrným správcem. A zatím jsme neměli v téhle sérii, nebo neměli jsme prostor mluvit o dluzích, o práci, o dávání, o investování nebo utrácení. Nebyl na to prostor, možná to budeme řešit na podzim, možná příští rok, já nevím. Ale naučili jsme se, že Bůh je vlastníkem všeho a my máme být, kdo? Ideálně finančně gramotní věrní správci. A ukončíme to jedním extrémně známým příběhem, který je opravdu už tečkou všeho toho, co chci říct. Je to známé, dokonce když se řešili restituce, tak tehdejší prezident, ne, on je furt prezident, pan Zeman říkal,
No, církev by se měla zachovat jinak přece, teď tam je to porobenc, tam je ten příběh, že mají všechno rozdat. Řekl to do televize, odvolal se na tenhle příběh, zná to. Čteme to v Matoušově 19. kapitole 21. verši, tam je napsáno. Příběh o tom bohatém mládenci. A Pán Ježíš mu řekl, tomu bohatému mládenci, který chtěl vědět, co dělat, aby získal věčný život. Ježíš mu odpověděl, ať rozdá všechno, co má, a pak ho začne následovat. Známe ten příběh. Ale co já chci vypíchnout? To, co... Nebo on to řekl proto, protože Pán Ježíš do něho viděl. Pán Ježíš do něho viděl, do toho mladého chlapa. On věděl, že tahle ta oblast v jeho životě není srovnaná. On věděl, že jeho charakter není připravený na to opustit ten majetek a jít za Ježíšem. On to věděl. Proto mu Ježíš řekl tady tuhle věc, protože v téhle oblasti si ten mladík držel, co? Své vlastnické právo. On to neměl přenechané Bohu. On si to držel. Tam nejde o to rozdávání v tom příběhu. Pán Ježíš mohl vypíchnout úplně jiného chlapa, který by k němu přišel a měl by jinou oblast a prostě by mu řekl něco jiného. Tam nejde o to rozdávání. Tam jde o to, že ten mladík nechápal, že to není jeho. A smutně odešel, protože měl hodně majetku. Takže to je jenom tečka na závěr k zamyšlení. Vemte si prosím domů svůj návrh uzavření smlouvy o vlastnickém právu mezi Bohem a vámi. Možná najdete odvahu v modlitbě to opravdu projít, přenechat to Pánu Bohu a třeba zjistíte, že se začnou dít věci jinak ve vašem životě a ve vašich financích, protože to je jeho a nemá to být naše, my máme být správci. Toliko z dvoutýdenní série o financích. Na podzim bude host jak Pavel Wimmer, budeme mít sobotní seminář, budeme taky mluvit o štědrosti, o prosperitě, o těchto věcech. Bude to někdy v říjnu, takže se můžete těšit na někdy jindy a díky za pozornost.